Strana 29 před čtvrtým cvičením vidím takový lehce přehlédnutelný žlutý rámeček. Co zde vidím? Tady jsou jednotky délky, milimetry, centimetry, decimetry, metry. A tady jsou plošné jednotky, milimetry čtverečné, centimetry čtverečné, decimetry čtverečné a metry čtverečné. Desítky, stovky, aha. Já si tady mám uvědomit, jaký je rozdíl v těch převodech, takže u těch jednotek délky je vždycky 10 menších jednotek, jedna větší. 10 mm rovná se 1 cm, 10 cm rovná se 1 decimetr, nebo když to vemu obráceně, 1 metr rovná se 10 decimetrů. Když to u těch plošných je 100 menších jednotek ta jedna větší. Takže 100 mm čtverečných rovná se 1 cm čtverečný, když to vemu obráceně, 1 decimetr čtverečný rovná se 100 cm čtverečných, 1 metr čtverečný rovná se 100 decimetrů čtverečných. A ta tabulka nám chce říct, abychom si na to dali pozor. Tak pojďme do čtvrtého cvičení. Převeďte jednotky a vidíte, tady jsou. Délky a tady je plocha. jo, Poznáme to tady podle těch dvojčíček. Tabulku si vezmu, ta se mi líbí. A jdu převádět. Takže 800 mm rovná se centimetrů. Jsem v jednotkách délky. Takže jsem tady. 800 na centimetry jenom 10 krát méně, protože jsou větší, čili další. Takže 80. Tak, a tady je 800 taky milimetrů, ale čtverečných, takže už nejsem tady, ale jsem zde a převádím na centimetry čtverečné, takže tady je ta stovka 2,08 8 centimetrů čtverečných. 100 cm čtverečných, tak se vracím sem na milimetry, takže těch je 100 krát víc, dvě k tomu a to bude dvě nuly k tomu 10 000, 10 000 mm čtverečných. 100 cm jsem zde a teď na milimetry. Takže jenom 10 krát víc. 1 nula, 1000 mm. Tak, 4 decimetry čtverečné, jdu do plochy, tady do jednotek plošných, decimetry na centimetry, 100 krát více 2 nuly, takže 400 cm čtverečných. Tak a zase délka. Decimetry na centimetry 40 centimetrů. Plocha. Vždycky se musím pořádně podívat, jestli se jedná o délku nebo o plochu. 500 centimetrů čtverečných rovná se 5 decimetrů čtverečných. A teďka 500 centimetrů rovná se 50 decimetrů. Tak, dva sloupečky ode mne. No a dva sloupečky teďka od vás. Takže co uděláte vždycky? Na ten převod se pořádně podíváte, jestli je to o délkách nebo o ploše. A můžete se podívat sem nebo sem. Tady je to po deseti, čili po jedné nule. Tady je to po sto, po dvou nulách. Tak se do toho puste. Na chvíli si přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jdem na to. 100 metrů rovná se 100 metrů tisíc decimetrů 100 metrů čtverečných rovná se 10 tisíc decimetrů čtverečných 100 decimetrů na metry 10 100 decimetrů čtverečných na metry čtverečné 1, 2 decimetry na milimetry a pozor, 2 200 mm, 2 decimetry, čtverečné na milimetry, to je 10 000 krát více, takže to bude 20 000. Tak, 3 metry čtverečné na Centimetry čtverečné, 30 tisíc centimetrů, to ty nuly přiskakujou rychle. No a 3 metry na centimetry, tak to je lehké, to je 300. Tak, já jsem to trochu rychleji udělal, podívám se na řešení. I vy si kontrolujete. Tak, výborně. Takže co nás mělo naučit toto cvičení, abychom si dávali pozor, co převádíme? Jestli převádíme jednotky délky, anebo jestli převádíme plošné jednotky?